Tomáši, ty se ve volném čase nazýváš takovým mozkomorem. Dementor. Spíš dementor bych řekl. Dnes tady pro tebe mám hru Brainy Dawn, už jsem jeden díl natočil a rád bych tě pozval do druhého. Jsem v 18. levelu. Dobře. Jo? A ty musíš pomocí co nejkratšího času a nejmenšího jako úsilí rozdělit třeba tady magnety. Takže já bych to udělal jako takhle. A takhle. Cože? Jo, tak jakože mají ty čáry jako váhu. Jo. To nefungovalo. Oh, brother, this guy stinks! Co když jakoby udělám velkou váhu nahoře a vytvořím kinetickou energii? Jo. Chápeš. Dobře, je to zajímavý. Jo, ale tady jsem no. Zase spojil. Jenom musím udělat. To vypadá... funkčně. Chtěl jsi říct funkčně? Zvláštně jsem chtěl říct, protože dobře. Protože pokud jsi myslel funkčně, tak to bylo funkčně. A to je všechno o magnetech, nebo? Ne, není to všechno nutně o magnetech. Jo, teď je prostě magnetová jakoby sezóna. Tak, teď je magnetová sezóna. Magnety se musí dotknout. Jednoduchý, jo. Vezmeš. No jasně. A uděláš preclík. Magnety se dotýkají. Genius, kámo. Genius naší generace tohle ano, to prostě. Na 3 hvězdičky, dal jsem 2 na 3 hvězdičky, můžeš začít. Dostaň míček z nádoby. Jak přesně čeká, že tady ta věc dostane ten míček z nádoby? No, původní plán byl trošku jiný. Jako. Jo, nevím, jak jsi myslel, že tady to dostane míček z nádoby, ale máš 10 vteřin na to. 6. 5. No já vím, 3. Že tohle to nemůže fungovat, ale tak... Tak otázka, jestli se to dostatečně otočí, že jo, ale... No jasně, že jo. Aha, tak to je jednodušší, než jsem si myslel všem. Jsem se snažil vymyslet nějaký speciální trik, jako... Dokonce jsi to stihl na čas. Chybilo ti půl vteřiny. Dobře, jdu dál, jo. Cože? Jo, umístí objek do sklenice. Jako všechno to šedý? Nebo? Ne, cokoliv máš dát do sklenice, ale v červený zóně nesmíš kreslit. Ale nějaký objekt se musí dotknout sklenice. Já přemýšlím, jak to, jakože, jo takhle, jo, chápu. Jo. Jednoduchý. Ok, dobře. Absolutně primitivní, bych si troufal říct. Teď nevím, o co se snažíš, ale nebudu soudit tvůj přístup. Tohle se plně do sklenice nevejde. Já myslel, že něco z těch šedejch mám dostat do sklenice, ne to, co nakreslím. To, co nakreslíš, prostě jakoukoliv tečku máš dát do sklenice. Jako určitě no, na to bude nějaký lepší způsob, já nevím. Hele, podle mě... Jako můžeš udělat i kuličku, jako, že jo, ale... Když uděláš jako tohle... Ha! Ha! A nemáš to dělat jako efektivně na to, že použiješ málo materiálu? Můžeš, samozřejmě. Ale nemusíš, jako. Ale nemusíš. Jako, ty podle mě to půjde udělat tak, že tam dáš jako jednu a bumpneš to. Jo, že jako uděláš... Ne? Nějaká z nich se tam odrazí. Možná. Možná jo. Někdy. Hele. To je jedno, máš to. Dal jsem to. Dal jo, Tomáši, hry, jako... nevadí. Rád ti ukážu, jak jsi to dělá. Zdvihni oranžovou krabici ze zem. Tak to je jednoduchý, samozřejmě. To stačí udělat jako... Dobrý, ale co dál teď, jako? Super model, jako, myslím si, že tímhle s tím se tam určitě dostaneme. Ale já si myslím, že ta rampa, co jsi vymyslel, úplně... nebude jako jampáku. Fungovat. Jampáku, tomu nemůžeš rozumět, Tomáši. To nemůže fungovat. To ne... Cože? Jak? Jak? Fyzika, Tomáši. Moje druhý jméno je, vole, Einstein, vole. Tak pojď, zatím máš očividně větší problém ty než já. Gratuluji, udělal jsi kvádr. Jo, já jsem to by to chtěl to podepřít možná. To ti chyběl nějaký support. Jo, tak já to udělám rovnou. Jako, že to jako můžeš. Udělal bych nějakou větší spíš kouli, ne? Tady ty malý tom to jako nepoštouchnou moc. No ono to moc, ne, ono to moc neskáče. Podle mě, kdybys totiž udělal větší koule, jako no, takovouhle, která by udělala... A podle mě zase bude moc těžká na to, ale...
Nemyslím si. Myslím si, že to právě víc odpálí. To nevypadá moc jako koule, ale zkusíme. To dá. Skoro. Podle mě dobrá cesta, špatná exekuce. Tohle. To jsem ani nepočítal, že se stane. Vždyť jsem to chtěl udělat vyloženě. Mělo to mít ještě dalších 10 kroků. Nemělo. Dobře, tak jo. To bylo správně. Dobře. Míček se musí dotknout levé strany. Víš co, vem si to ty. Já ti nebudu radit tady. Já ti nebudu radit. Tohle je primitivní. To bych zvládl udělat jedním tahem. Kdybych... Levá stěna je ta vlevo. Tam, kde jsi teď nakreslil tu věc, kdyby ses chtěl zeptat. Jdeš na to správně, ale musíš tady takhle nakreslit. Jo, hele, jakoby takový klos. A pak udělat tady obrovský kus objektu, který to jako... Chápeš? Jako... Cože? Ale rozumíš mi, jako ty musíš udělat takhle páku. Počkej, a levé stěny tady toho, nebo levé stěny toho uvnitř? Ne, levé stěny tady toho. To moje, to, co jsem kreslil, je geniální výtvor, který možná ještě nemusíš chápat, ale jako je geniální. Je to jenom opáce, je to jenom opáce. Je to jako otvírák na pivo, představ si to jako zátku a otvírák na pivo. No, ale... Jo, málo... Chápu. No, chápeš, jakoby... Jsem to udělal málo na straně, jsem to udělal moc doprostřed. To se neotevře, podle mě. No to zůstane stát takhle? Nezůstane. Jo, Tomáši, takhle se to dělá. Chytrý kluk. Zkus si další. Zkus si další. Chápu, musíš tady využít více mozkových buněk, ale... Kruh se musí dotknout. Jednoduchost. V jednoduchosti je krása. V jednoduchosti je krása, Tomáši. Jo, přesně. Přesně. To tam narvu. A? Musíš to vyplnit. Aby se to jako bugovalo. Jo. Co nejvíc to bugnou. Tak možná ne. Tomáši. Šel jsi na to dobře, jo? Tady to bylo podle mě jako super. Ale v tento moment bych udělal velký trojúhelník. Jako clean. Který to celý odpálí a když ne, tak už můžeš dělat jenom jako pif paf. Já si myslím, že se teď dostaneš do té samé situace jako já, no. Tohle to. Chytrý, cleanek, vole. Clean. Musíš, hele, základ životní je, že vytloukáš clean cleanem, jo? Základ spokojeného živobytí je vytloukání cleanu cleanem. Právě teď si podle mě potvrdil to přísloví, že to nefunguje, vole. To není pravda, Tomáši. To je skvělá věc, vole, funguje to. Nesmíš dávat víc dovnitř, pak už to bylo asi těžký, ono. Podle mě. No počkej, ale když teď udělám jako... To jsem trošku... jako zablokoval. No ale počkej, a co když teď udělám tohle? Vytluču clean. Proč v životě nemůžeš vytloukat clean cleanem, Tomáši? Myslím, že to tak prostě nefunguje. Si nemyslím, že se bude rolovat o moc líp, jo teda. Podle mě to dojelo úplně stejnou vzdálenost. A víc to tam nedávej, protože pak už to neodjede. No. Dobrý, vole. Paráda. Je to tvoje. Odstraním všechny objekty z police. Tak to je jednoduchý. Vytlučeš clean cleanem. Znovu to platí. Přesně. Co děláš? Dělám si rampu. Jo, pozor. Pozor. Ty uděláš kouly. Protože koule nelžou. Jo, máš skoro jo. Tak mohl dělat kulatější ty koule možná. Jako nejkulatulinkatější kuličku, když uděláš, tak to bude lepší. Nice. Dobrý, ne? Je to pryč. Takže takhle střídáme po levelu, jo? Není to špatný, Tomáši.
Není to špatný, mohl jsi to dát za lepší čas, ale míček se musí dotknout pravé strany. Jo, tam je magnetos. To je magnetofon, vole. A to se bude obří klín? Jak si to uhod? Nefunguje úplně. Počkej, já vím, vole. Aha, vole, aha. Aha. Ty vole, to je engineering v praxi, tohleto, vole. Síla rovná se odpor. Jo. Rozumíš tomu? Čím víc síly dáš, tím víc odporu musí... Tady to je úplně primitivní. Absolutně. No, já myslím, že tohle jakoby... Nebude fungovat. Ne, tohle je úplně jednoduchý. Ty jenom obkreslíš, abys to zachytil. Uděláš strašně těžkou věc. Ale uděláš jí... To se nezachytí. To se zachytí. Když to uděláš dobře, tak se to zachytí. Prostě to nezachytí. Prostě to nezachytí. Prostě to nezachytí, Tomáši. Musíš to obkreslit na obou stranách tak, jako jsi to udělal vlevo. To spadne, ale jenom podle mě. Bylo moc dlouhý. Nemá se to teď dotknout země? No podle mě, když bys ty tam nedal tady tu věc, tak by to fungovalo. Stop. Jo, takhle, ty to chceš jenom cinknout. Já to chci jenom cinknout ven. Aha, no tak to je zajímavá strat. No tak to nebude fungovat. To nebude fungovat. Musíš to udělat na jedné straně. Ne, prostě to nebude fungovat, na to už jsem přišel. Fakt? Jo. No, to je ten samý problém. Že to v tom zůstane. No tak já nevím. Necháme se poradit. To je ta tvoje strategie, kterou jsi dělal. To je vyloženě ta tvoje strategie, kterou jsi dělal. Někdo to udělal tohle. No. A pak udělal. To a na jednu stranu to dal těžký. Jo. Jo. To je vyloženě ta... To je vyloženě ta tvoje strategie. Akorát. Chápeš, teď se to nepovedlo. Proč mě to nefungovalo? Ale jako byla to tvoje strategie. Nechci to dělat! Nechci to dělat! No? No? No! Konečně! More! Já si myslím, že tímhle levelem bychom to měli ukončit, Tomáši. Jo. Tak jo, tak díky. Díky, že jste koukali na tohle video. Hoďte like a pokud tady nemáte odběr, co tady ještě děláte? Zmáčněte ho. Mějte se krásně a zase nikdy. Čau! Čus.